Hledáte bydlení pro rodinu na klidném místě? Nechcete nic opravovat, rekonstruovat? Jistě vás zaujme nabídka rodinného domu pouhých 11 km od Brna a 7 km od Slavkova ve Zbíšově. Zbíšov má skvělou dostupnost nejen autem, do 20 minut, ale také vlakem a autobusem integrované dopravy. Dům je téměř novostavba. Postaven byl v roce 2009 a interiér domu je bezbariérový. Vstupní dveře nás zavedou do prostorné předsíně. Přímo u vchodových dveří najdeme toaletu pro hosty. Další dveře z předsíně nás zavedou do garáže s automatickými posuvnými vraty. Předsíň je oddělena od soukromého prostoru domu posuvnými dveřmi. A další posuvné dveře nás zavedou do velkého obývacího pokoje, kde nechybí krb ani příjemná výmalba. Z obývacího pokoje je výstup na zahradu. Ke společenskému prostoru přiléhá kuchyně a jídelna. Francouzské okno propojuje jídelnu s exteriérem. Kuchyně je ve velmi kvalitním provedení. Nechybí granitový dřez, vestavná myčka nádobí, varná deska a prakticky umístěná mikrovlnná a horkovzdušná trouba. Ke kuchyni přiléhá velká spíš. A podívejme se ještě do soukromé části domu. Prostorná chodba s vestavěnou šatní skříní a velkým zrcadlem nás zavede ke dvěma pokojům. Oba mají okna orientovaná do zahrady, opatřena žaluzejemi značky Lomax. V domě jsou také rozvody televize a počítačové sítě. Za důkladnou prohlídku stojí také koupelna, jíž dominuje podlaha s nestárnoucím vzorem šachovnice a dvojité umyvadlo. Najdeme zde velkou vanu i prostorný sprchový kout. V koupelně je elektrické podlahové topení. Ke koupelně přiléhá oddělená toaleta, jež je vložena do vedlejší technické místnosti s kotlem. Pokud byste však toužili po dalším pokoji, je tato technická místnost dostatečně prostorná například pro ložnici se samostatným vstupem do koupelny. Dům je samostatně stojící a okolo něj je pěkně upravená zahrada. Za domem nechybí bazén s pískovým filtrem. Vedle něj najdeme altán a na kraji pozemku je ještě zahradní domek, který v současné době slouží jako sklad. Vede k němu široký průchod okolo domu, takže jej lze využít jako dílnu nebo garáž pro motorku. Hledáte-li rodinný dům s reprezentativním obývacím pokojem, kvalitní kuchyní, zahradou, bazénem a na klidném místě, přijďte na osobní prohlídku.